dia. Ty vlastně. Je to svůj? Ne. Jde ten tak ten. Já jsem řekl, že to nikdy dělat nebudu. Tadyhle. To tady si udej tu rozporku z toho a to tak, jestli to... To neprdne, ale... Myslíš, že to je prdne? Neprdne, ale... Že chceš? Musí se tam dát bočka, zkrátit bočka. To máme, to si horky, ale to neprasíme. Ne jo. Zdraví. Ahoj. Ahoj, Míšo. Pečeš to? Nyní mě zaráží, proč takhle to lano odešlo. Jo? Se to dřevo, si dál mu ten plen. Co si to dřevo plen? Že jsem vždycky kousnul. A zrovna, když to stopnu.